První medailová disciplína v Kangdonské ledové aréně. V Kangdons aréně bude dnes shorttracková, nikoli krasobruslařská, i když tahle hala se o tyhle dva sporty dělí. Čeká nás program shorttracku, rychlobruslení na krátké dráze, sportu, který je tady na olympijských hrách v Pyeongchangu asi opravdu hodně očekáván, a to samozřejmě nejenom domácími fanoušky, protože je to takřka národní sport, který přináší Koreji ty největší zimní úspěchy, ale na druhou stranu s největší pravděpodobností bude podobně očekáván i ze zahraničí, protože všichni budou zvědaví, jaké ty závody tady budou v zemi shorttracku. Tomuto mladému olympijskému sportu zaslíbené. Dnes nás čeká soutěž mužů na 1500 metrů, nejdelší individuální olympijská trať, která rozeběhne svůj závod rozjížďkami a uzavře ho ještě dnes i finálovým kolem. A čeká nás také úvodní kolo štafet žen a úvodní kolo sprintu žen na 500 metrů. Zatím se nám představili činovníci tohoto závodu, z nich důležitý je určitě rozhodčí Peter Wars, který bude posuzovat s pomocí videozáznamů, zda dojde nebo nedojde k nějakým porušením pravidel, a vzhledem k tomu, že shorttrack je v podstatě kontaktní sport na malém hokejovém kluzišti, tak k takovým případům dochází. Hlavní favoriti budou samozřejmě domácí Korejci. Jejich síla je neuvěřitelná, a to přesto, že od loňského roku klidně zapomněli některé své hvězdy doma a dali příležitost nové vstupující generaci, která je ale, jak se ukázalo ve světovém poháru, rovněž velice silná. Ale nebude to zas tak úplně jednoznačné, protože i soupeři jsou připraveni výborně. Dá se hodně očekávat od Kanaďanů, kteří se, jak vidíme i v hledišti, sešli v početném složení. Fandí Samuelu Girardovi, který byl v loňském roce vyhlášen nejlepším kanadským shorttrackařem roku, a to je mladý závodník a už se prosadil mezi tamními hvězdami. No a samozřejmě také evropští rychlobruslaři budou chtít uspět, čínští, a z těch evropských musíme zmínit určitě maďarské duo, vlastně také poločínských bratrů Liuových, a pak nizozemské zlobivé dítě Jan van Terrible Schenky Knecht. Jeden velký favorit ale na startu není. Vlastně také Korejec, i když teď už stále ještě reprezentující Rusko, jedna z velkých hvězd světového shorttracku a v podstatě asi největší v posledním desetiletí, původním jménem An Hyun-so, ruským jménem Viktor An, přičemž to Viktor tedy opravdu znamená vítěz, a schválně si ho vybral. Hvězda olympijských her v Soči nebyl přistižen při dopingu, nedostal trest, ale nedostal ani pozvánku na olympijské hry v Pyeongchangu, kde chtěl ukončit svou kariéru. Přinejmenším pokud jde právě o olympijské starty, bylo by to určitě symbolické ze své původní domovině. Jenže nakonec tedy je všechno jinak a ani odvolání k mezinárodní sportovní arbitráži na tom nakonec nic nezměnilo. Je Viktor An, podobně jako Šipulin, Ustjugov a další, zůstává mimo tento závod. Za Rusko je to ale třeba Semjon Jelistratov, také velice silný, a vidíme ho hned v téhle první jízdě. Aktuálně na posledním místě, samozřejmě tedy za Rusko, ale s tou značkou OAR, tedy olympijský sportovec z Ruska. A z olympijský teď ale převzal vedení Samuel Girard. Manévr teď předvedl Semjon Jelistratov proti Japonci Yokoyamovi, a ještě z toho byla vlastně taková pokračující strkanice, na kterou nakonec doplatil Farrell Treacy z Velké Británie. No a odstup už má také Belgičan Ward Erla Špetre. Uvidíme celkem 6 rozjížděk a první 3 budou postupovat do dalších kol.
Šándor, Shaolin Liu stále na prvním místě, teď už třetí, čtvrté kolo za sebou a zvoní se do posledního okruhu, za ním Girard a Jelistratov proti Yokoyamovi, o to další postupové místo. A nakonec to Jelistratov naprosto v poklidu zvládnul a postupuje ze třetí příčky. Pokud ovšem do toho ještě nezasáhne hlavní rozhodčí tohoto závodu. Světový rekord 2 minuty 7,94 sekundy drží už rok a půl zmiňovaný Nizozemec Schenky Knecht, ale tady se takové časy opravdu očekávat nedají. Tady se samozřejmě bude hlavně závodit o postup. Tak zdá se, že rozhodčí zůstávají uprostřed ledové plochy bez nějakého vyzdvídání u videa, ale jejich kolegové ještě se také tam na něco dívají, ale tady se zdá, že nakonec to bude potvrzené. Na prvních místech to bylo úplně jasné a Liu Shaolin skutečně v posledních letech se stal jedním z velkých lídrů celého světového rychlobruslení. Maďarský short track má svoje dobré jméno, ale takovouhle hvězdu tu má až teď. Všechno potvrzeno, Farrell Tracy nakonec do závodu, nebo do cíle závodu nedorazil a končí 6. Hned v další rozjížďce uvidíme zajímavé kvalitní duo potenciálních možná i adeptů zase na účast hned ve finále. Do finále postoupí 6 nejlepších z následujících 3 semifinále. Tam už to bude mnohem větší tlačenice, postupovat budou pouze první 2. Teď se ještě zas tak velké souboje asi čekat nedají. Tady by ta postupová trojice asi měla zahrnovat Charlese Hamlina, Číňana Chana a Američana Aarona Trena. Ale pozor také na zkušeného už 31letého Juriho Konfortolu. To je také závodník, který už dosáhl mnoha solidních úspěchů, startuje na své 3. olympiádě a v Turíně v roce 2006 byl ve štafetě těsně pod stupni vítězů. Austrálii tentokrát reprezentuje Andy Chung. Možná si vzpomenete na ten legendární příběh short tracku ze Salt Lake City, kdy Steven Bradbury výjížděl do posledního kola se ztrátou 1 rovinky, ale protože 4 soupeři před ním v neuvěřitelné kolizi v cílové zatáčce upadli, tak projel cílem jako první. Steven Bradbury byl Australan a je Australan. A tohle je tedy jeho nástupce. Ticho na startu, aby nedošlo k chybě. Charles Hamlin odstartoval velice dobře, i když tady se opět bude hodně takty. Hamlin je nepochybně největší z mnoha mistrovství světa, dokonce několikanásobný. Tak se chvilku propadl až na 3. místo. Teď vede Andy Chung z Austrálie, z Číny. Patří do až možná dařilo, i když asi by si znovu, jak jeho zkušenosti vždycky k tomu vedly. Tam nebylo kudy a je z toho pád, na který dopad letěli 2 favoriti, Konfortola a Han Tianyu. Aaron Tren je teď na 3. místě. Australan už také zvolnil, protože tuší, že nemá šanci postoupit, že ho čeká trest v podobě penalizace. A naopak výborná zpráva pro Belgičana Jense Almiho, který postupuje z 2. místa. Tren postupuje z 3. místa a tady tedy rozhodčí budou mít práci. Nicméně pokud to dopadne tak, jak to na první pohled vypadalo, že ten příliš odvážný manévr Andyho Chunga, 20letého Australana, bude potrestán penalizací, tak by, pokud Han a Konfortola dorazí do cíle, což tedy teď plní, právě teď projeli oba cílem, tak by měli být posláni do semifinále jako takzvaní lucky loseři, protože ve chvíli kolize byli ještě pořád na postupové příčce. No a tam už jsme viděli jeden moment, kdy se Andy Chung do toho hodně opřel,
Tady ho trošku Confortola zavíral, ale on si držel svoji stopu. Hamlin to měl nakonec docela snadné, ale jak se to vezme, protože právě tohle je to největší nebezpečí pro favority. Ne, že je porazí některý z pomalejších soupeřů, ale že je srazí některý z těch outsiderů závodu. Rozhodčí tentokrát tedy sledují tento moment, mohou si ho zpomalit, mohou si ho zastavit, což není vždy úplně to nejlepší, ale oni mají samozřejmě svoje zkušenosti a svoji hlavu na to, jak to mají dělat. Připomeňme si, že v short tracku existují dva druhy trestů. Ta penalizace je vlastně pouze vyloučení z jedné rozjížďky a zařazení na její závěr nebo na závěr celého bloku těch rozjížděk. Za takovýhle běžný, sice nepovolený, ale přesto závodní kontakt. Existuje ale také přísnější trest, což je žlutá karta, v podstatě diskvalifikace z celého závodu. A ta už se pak může řešit i nějakým disciplinárním trestem, ale doufejme, že něco takového se už nestane. To je samozřejmě za vyloženě nesportovní chování. To tady nebylo, tady se jak Ital, tak Australan chtěli prostě dostat kolem té značky, protože to je samozřejmě povinnost. Obět ty gumové špunty umístěné na ledě. Takhle v závěru to vypadá celkem jasně, že tu chybu udělal Australan. Ale těsně předtím tam byl i ten pohyb Confortoly a pak Confortola nepochybně byl tím, kdo přímo srazil Číňana. A rozhodčím to na první pohled také nebylo tak úplně jasné, dlouho studovali celý moment, ale teď už znají verdikt a my se ho dozvíme také brzy. To nedovolené bránění, nebo zkrátka zásah do jízdy soupeře, ten je v oficiálních pravidlech nazývaný impeding. Je to takový celkem běžný termín v short tracku. No a nakonec je to přece jenom trochu jinak, protože Juri Confortola je potrestán za to, co se stalo, a naopak Andy Jung a i Han Tianyu postupují do semifinále. Tak, vidíte to, vidíte to. Ale teď nás čeká určitě zase ještě větší podívaná a hlavně větší hluk. Na led nastoupí korejští rychlobrusláři, a to hned dva v rozjížďkách, to není samozřejmě běžné, ale tady bude jeden ze Severní Koreje a jeden z Jižní Koreje. A bude to tedy hned na úvod hodně pikantní duel. Je tu také mistr světa ze štafety Itzhak Delat z Nizozemska, je tu Ital Tommaso Dotti, účastník olympijských her v Soči. Pak už zmiňovaný Korejec Hwang Tae-hon, který zdaleka nemá tolik zkušeností, je to mladý závodník, účastník olympijských her mládeže v Lillehammeru, teprve 18letý. Pak Ladislav Vikanov z Izraele, to je pravý opak, už 28letý závodník. Pascal Dion z Kanady, Cheun Song ze Severní Koreje a Wu Taking z Číny. Wu Taking asi největší hvězda téhle rozjížďky, i když kteří dostali pozvání až dodatečně na divokou kartu. A tak máme takovou zvláštnost tady, 7člennou rozjížďku. Na olympijských hrách standardně je 36 účastníků závodu na 1500 metrů, tentokrát tedy 37. No a za aplauzu diváků se Hwang Tae-hon dostává na první místo. Klasická korejská taktika, začít volněji a potom se dostat před. Tentokrát to bylo docela včas, už zhruba v polovině závodu. Na prvním místě za ním Hwang a Dion.
Pak je tam Izraelec Bikanov. Hlang se naprosto bez problémů drží na první pozici. Bikanov nechce být tím posledním na postupové třetí příčce. Dostal se na druhé místo, ale dlouho se neudržel. No a co s tím udělá Wu Taking? No a bude to mít hodně těžké. Zkusí zvnějšku nabrat rychlost a protlačit se do cíle. Tak to bude na cílovou fotografii. Každopádně Hlang Tae-hon bez problému postupuje z prvního místa. Rozhodčí zdá se zůstávají celkem v klidu. Severokorejští fanoušci a faninky mávají Chheun Songovi, 25letému broslaři z Korejské lidově demokratické republiky, který tady vůbec neměl dobrý start do olympijských závodů. Hned při svém prvním tréninku tvrdě upadl, musel být odnesen na nosítkách do nemocnice, se dostal až, ale naštěstí to, co vypadalo jako nějaké nepříjemné zranění nohy, možná třeba i zlomenina, nebylo tak vážné a tak se tedy mohl zúčastnit tohoto závodu, i když na postup to nevypadá. Tak přece jenom se rozhodčí přesunuli k videoobrazovce a budou se ještě dívat na některý z momentů. No a tohle je ta cílová momentka, kam jsme neviděli, ale Bikanov byl podle počítače o 9 sekundy rychlejší. Což by znamenalo, že Wu Taking by vypadl a to by bylo docela překvapení. Ale stále nemáme oficiální výsledky. Peter Wright už se přesouvá k zapisovatelům, aby jim řekl verdikt. Tentokrát jsme tam neviděli nic tak úplně závažného. Nebyla žádná kolize, žádný pád, ale to neznamená, že tam nemuselo být porušení pravidel. Můžeme si vzpomenout, jak se dozadu propadl Pascal Dion. Hwang Tae-hon vyhrál letos světový pohár v téhle disciplíně. Korejci vystřídali spoustu závodníků letos ve světovém poháru, někteří jeli třeba jenom jeden závod. Nicméně Hwang Tae-hon tedy vyhrál celé jeho letošní hodnocení. Světový pohár byl docela krátký, obvykle končí až na jaře, ale tentokrát skončil už v listopadu po pouhých 4 závodech. Vyvrcholil finišem olympijské kvalifikace a pak už proběhlo jenom mistrovství Evropy a na řadě byla olympiáda. Korejci ještě absolvovali svoji domácí závěrečnou kvalifikaci a jsou ve skvělé formě, jak teď ukázal Hwang Tae-hon v té docela zamotané rozjížďce, postoupil úplně jasně. Bikanov stále neví, jak to dopadlo. My vidíme v počítači ten droboučký rozdíl a teď ho uvidíme i v záznamu, tak konečně se to dozví i Bikanov. Podívejte se, jenom špička brusle. Špička té dlouhé rychlobruslařské brusle by posunula Bikanova, pokud tedy ale nedojde ještě k nějakému zákroku rozhodčího. A oficiální výsledky. A pozor, Vjačeslav Bikanov je potrestán penalizací. Tak to byla chvilička radosti a v zápětí obrovské zklamání pro Izraelce. No a místo toho postupuje jak Wu Taking, tak i Pascal Dion. A Izraelec zklamaně zmizel v zákulisí haly. Bojoval ze všech sil, předvedl opravdu hrdinský výkon, včetně toho dramatického finiše a nakonec je mu to stejně málo platné. Na 111 metrů dlouhý okruh se teď vydá další, znovu podle obvyklých pravidel 6členná skupina. Japonec Yoshinaga, Sjarhei,
z Běloruska, Lim Hyo-chun z Koreje, Nikiša z Kazachstánu, mladší bratr Šándora Liua z Maďarska Shaoang a Sebastien Lepap z Francie. Takže nemohl být tak úspěšný na mistrovství světa v roce 2016. To je jeho nejlepší výsledek. Teď se předjíždí s Korejcem a zvnějšku je všechny objel Denis Nikiša. Stavit svou 4člennou štafetu. Těsný souboj Lepapa. No a Yoshinaga je Maxim Siarhyev, reprezentant Běloruska, který ale celkem viditelně nestačí na své soupeře. Liu Shaoang odpoví ještě. Bude to těžké, kde pak? Tam není kudy. Raduje se především asi Sebastien Lepap. Naopak korejský postup byl opět naprosto jednoznačný. Tady je Sebastien Lepap, 11. muž mistrovství světa 2016. Seo Ira, jak jsem říkal, absolutní mistr světa, tedy vítězné superfinále pro nejlepších 8 zpravidla na 3 km. Byl druhý právě na 3 kilometry a třetí na dalších 2 tratích a zvítězil s obrovským náskokem. První místo a výrazně se zrychlilo. Najednou se jezdí o půl sekundy rychleji na jeden okruh. A Seo Ira tím vytváří za sebou mezeru, aby ho nemohlo postihnout něco špatného. Pukitis si krásně dostal na druhé místo. J.R. Selsky se snaží dostat a povedlo se mu to na 3. místo, ale myslím si, že Keitovi Watanabemu se to vůbec nebude líbit. A teď je otázka, jestli se to bude líbit rozhodčím. Následovali Burjan a Šulginov, ale ti už jsou pravděpodobně ze hry o postup. Každopádně Seo Ira, tenhle 25letý Korejec, dokonale potvrdil, že je opravdu velkou osobností a při neúčasti Viktora Ana právě on by mohl být tím sběratelem cenných kovů, a protože reprezentanti v short tracku mají na programu celkem 4 starty, tak se klidně může stát i jedním z nejúspěšnějších sportovců celých her, jako se to právě před 4 lety povedlo Anovi. Ta rychlost Korejců je tak neuvěřitelná, zvlášť samozřejmě v těchto rozjížďkách, kde narážejí na... Tak, tam to vypadalo, že Selsky už byl dost vepředu a že naopak to byl Japonec Watanabe, který ho málem schodil na zem, nebo na led. Ale vrátím se k té myšlence, ta rychlost těch Korejců je tak neuvěřitelná, že se tak snadno dostávají přes soupeře tam, kde ostatní si musí pomoci třeba nějakým lehčím postrčením nebo dokonce nedovoleně, tak Korejcům to zkrátka jde skoro samo. Ať už vnitřkem nebo vnějškem. Je tu poslední rozjížďka a dozvíme se poslední semifinalisty. A tady je Schenky Knecht. Jeden ze zlých mužů světového rychlobruslení. Byl diskvalifikován na mistrovství Evropy 2014, kde ukázal neslušné gesto Viktoru Anovi. A nebylo to zdaleka jedinkrát, kdy se ukázal jako kontroverzní osoba, ale na druhou stranu je to borec velice úspěšný. Je to